specifika toho konopí je, že přestože to je lék pomocný, tak je to svým způsobem droga, která je u nás zakázána. Kdyby ta droga byla povolena tak, jako je povolen alkohol, tak se ty věci vyřeší naprosto sami. Prostě si to budou dotyční potřební nemocní pěstovat doma za oknem v květináči a dělat si z toho ty potřebné preparáty, ať cigarety nebo nálevy, nebo to zapékat do pečiva a bude jim u toho dobře, bude to mnohem levnější. Mluvíme o konopí jako o léčebném prostředku a dovoluji si upozornit, že ta očekávaná cena léčby bude minimálně okolo 3 000 korun měsíčně a některé orgány mluví až o 10 000 korun měsíčně. Pokud to bude pro to množství, které tu padlo, analogické té Anglii, to znamená několik tisíc pacientů, tak samozřejmě to není velký problém a pro ty přísně indikované lidi je to velký benefit, ale se o to uvažovat. Ale pokud by se ta volnost měla odehrát v desetinásobku pacientů, což by znamenalo, že každý, kdo má nějaký mírný chronický problém a potřebuje si vylepšit svou dobrou mysl, tak bude mít to konopí předepsáno od lékaře, tak tam opravdu není možnost podporou ministerstva zdravotnictví počítat a v žádném případě už ne s nějakou podporu finanční, protože takovéhle množství za ty částky farmakologického preparátu by velmi záhy způsobily velký zásah do celého systému zdravotního pojištění. Nebo to je postup z mého pohledu velice nesystémový. Já říkám, že kdyby skutečně v dnešním světě komerčního farmaceutického průmyslu existovala tak obrovská poptávka po těchto preparátech, jsem na 100% přesvědčen, že by existoval stejně silný tlak, stejně silný zájem trhu, čili farmaceutického průmyslu, vyvinout a vyrábět a masivně distribuovat za možná i nižší ceny tyto preparáty a situace by nemusela být řešena speciálním zákonem ad hoc. Opět se můžeme dostávat na cenu až 1 000 korun na den, čili 30 000 korun na měsíc a já jsem na 99,9% přesvědčen, že i když tento zákon bude přijat, tak přinese sice průlom do lékového zákona, přinese nějakou možnost velmi sešněrovaným, složitým způsobem se dostat k léčebnému konopí pro pacienty, ale za cenu, která se bude opět pohybovat v řádu nikoli tisíců, ale z mého pohledu 10 000, 20 000, možná 30 000 korun měsíčně. A pokud někdo po nás nechce, abychom tuto cenu, jak říkal pan ministr, radili ze systému veřejného zdravotního pojištění, což já bych pokládal za zcela nepřípustné, tak v tento okamžik se pak dostáváme do situace, že ti pacienti a ti klienti, kteří budou chtít tuto látku nějakým způsobem získat, ji opět nadále budou buď to na černo pěstovat, anebo kupovat na černém trhu za